Nou, jawel. Nechošovský. Přijatku za obranou čeká David Libanský. Je to gol! Gol, který neplatí kvůli offsidu. Franěk samozřejmě ještě celou situaci může zkonzultovat se svými spolupracovníky u videa Miroslavem Zelinkou a Davidem Hokem. Tohle byl fantastický náběh Davida Limberského, který potom přihrával Chorému před prázdnou bránu. Podle mého názoru bylo postavení Limberského v naprostém pořádku. To ano. Protože se tam zapomněl na druhé straně, myslím, Jan Vozil. Takže tahle přihrávka byla v pořádku. A ta druhá také. Ano, a bránka skutečně platí. Takže video odvedlo dobrou práci. Plzeň vede gólem do šatny 1-0. Tomáš Korý vyšperchoval svůj zatím. A přihrávka pro Havla. Bogel před bránou. Se opět projevuje jako skvělá posila. 2-0 pro Plzeň. Tak to vypadá, že dneska vítězí plzeňské centimetry. Poté, co se prosadil Chorý, teď skóruje další Dlouhán, a to Jean David Bogel. Ale ta akce se zrodila právě přes tu stranu, kde je hodně vyčerpaný Jan Bořil, a bylo to vidět v tomhle souboji, při kterém Bořil prohrál s Milanem Havlem, neměl už síly na to, aby ho přesprintoval, a Milan Havel toho okamžitě využil. Tohle byl ten klíčový souboj. Milan Havel pak odcentroval naprosto přesně, posadil míč na hlavu Bogelovi. Havel Vrba měl při střídání šťastnou ruku, Petr Žela i Bogel v roli žolíků společnými silami zařídili ten důležitý druhý gól.